Teď si převážně o angažmá v Plzni napsal taky novou knihu. Ta se jmenuje Byla to jízda. Byla to jízda. Už je v prodeji, je to bestseller dokonce, už dotiskuješ. Dotiskuju, no. Je to neuvěřitelný, nečekal jsem, že bude takový zájem, spíš jsem se trošku bál, aby to nebyl propadák. Na druhou stranu mě ujišťovali, že i kdyby to byl propadák, tak se to nikdo nedozví, kolik výtisku je prodaných, ale tím, že už se to stal bestseller, tak jsem samozřejmě šťastný. To se dozvíš jedině tak, když jdeš do toho knihkupectví a je tam třeba týden, ta knížka už je ve slevě. Jo, zase víš, aby to neskončilo vše za 39. To jsem se bál. To je propadák. No a teď budou za chvíli Vánoce, takže takový ideální dárek bych řekl, jako Byla to jízda od Davida Limberského pod stromeček. To udělá radost, co bych řekl? Myslím si, že jo, že ty lidi to ocenili, i ty reakce jsou 99% pozitivní. Samozřejmě se najdou hejtři, který mi píšou, že sotva umím číst, psát a vydávám knížku, jo, ale samozřejmě všichni mi píšou, že to je hezký, zajímavý příběh, takže jsem samozřejmě za to rád, že se ta knížka líbí. A co třeba spoluhráči, protože ty si tam odtajňovali některé jako asi věci, které by se neměly dostat ven, nebo měly by zůstat v kabině, se říká, tak neměl jsi nějaký telefonáty třeba ustrašený? Většinou zadaných spoluhráčů? Zatím ne a myslím si, že až tak konkrétně jména tam nezmiňuju, ale samozřejmě třeba se tam objeví Ondra Vaněk, Milan Petržela a další, ale třeba Ondra Vaněk je bez vztahu a Milan Petržela, ten tam je spíš co se týče nějakých akcí, co jsme spolu zažili ve městě, takže asi úplně si myslím, že je to neočerní, že by se doma rozváděli nebo rozcházeli. Líbil se vám tento rozhovor? Pusťte si další ukázky z České uličky na kanálech O2 TV Sport.